Jaký bude vývoj situace na Ukrajině v dalších dnech? Jaký vliv bude mít tento konflikt na naše příjmy a výdaje? A jakým směrem by se měla vydat naše energetická a bezpečnostní politika? O své ostré výměny názorů se s Jaromírem Soukupem podělí hosté přední české politické a veřejné scény. Aréna Jaromíra Soukupa. Premiéra v pondělí, úterý a středu večer na TV Barrandov.